Takže nazdar lidi, vítám vás na novém kanále, kde můžete očekávat videa a gameplay a let's play z různých her. Takže a hned tu máme první videjko z Counter Strikeu, vybral jsem si mod Deathmatch. Nejsem sice nějaký skilla, no nejsem spíše vůbec skilla, ale doufám, že se na to bude dávat koukat. A co bych vám řekl o kanále, akorát je to, že můžete očekávat videjka z Minecraftu, z CSK, z Amnézie a určitě ještě z dalších her. Tak ale my už se vrhneme přímo na hraní a jdeme na to. Nedivte se, kdybych to vůbec neskillnul, protože to vůbec skillit taky nebudu, protože teprve s CSkem začínám a kdybyste se ptali na jméno tohohle super serveru, tak je to C-Strike. Jej, to mě jak dal. OK, ale vrhneme se přímo do hraní a ne do kecání, tak jdeme na to. Tam jich zase bude úplně moc, že na tom spavnu už to vidím. No. Skoro 4:5, no, tak ale jako dá se na to dívat, není to nejhorší, i když jsem třetí nejhorší, ale to vám snad nebude vadit a nějak to překousnete. Doufám, že překousnete tady ty moje dementní keci. To já už to vidím, brutálně si někdo spavne vedle mě a dostanu heru. A nebo takhle. Pojď. Oh, nice, dobré. Zkusím si jít AKčko, doufám, že to s ním bude trošku lépe. Kolik mám? 7:9, ježiš. Doufám, že to půjde už taky, že to půjde ze záporu pryč. Ale asi ne, no jak vidím. S mojím stylem hraní vůbec už. Ježiši. Jsem se musel vybrat jako první, tyjo, Counter Strike, taky dobrý. Jo, a ještě jednu věc, kterou chytím. Headshot. Čekej, jde tu lomený? Co levá paže? Já se radoval, že to je headshot. Co to? Jo, dík. Já myslím, že už bychom to prozatím dneska mohli ukončit. Doufám, že po tomhle videjku očekávejte hned další let's play ze hry Minecraft, kterou všichni moc dobře znáte. No, skoro všichni. A já už to fejlení dál nebudu pokračovat a ukončím to tady s váma, takže mějte se. Stám, tak je to soutěž o Steam s hrama Counter Strike 1.6 a myslím, že čekat, když si vzpomenu. Jo, je tam Half-Life 2, jo. To doufám, že mě dobře uslyšíte, nebo ten můj mikrák je jaksi trošku pošáhanej. A chrčí mi to v něm. Tak to zkusím nějak brutálně vyskillit. No, anebo on vyskylí brutálně mě. Ježiši, s AKčkem fakt ne. Ano, i takhle můžete vidět moje ultra super skilly. Ze skoro 10:19.
Jau. Au. Jo, tyjo, mířil jsem mu sice na nohy, ale... Co, jak on mě... Teď mi to úplně brutálně vrátí. Ha, a máš to. Ještě byl jeden tady, myslím, že tuším, že... Tu. Ano. A tam taky jeden, no. Tyjo, vůbec netuším, jak dlouho nahráváme. Doufám, že to nebude moc dlouhá doba. A doufám, že ani moc krátká doba. Co, jak on mě... Dobrý. Ježiši. Prosím vás, nejkujte mě za to, že neumím hrát CSko. Snažím se. Příští let's play snad budou lepší a zkusím potrénovat. Jsem to totiž strašně dlouho nehrál, úplně jsem ztratil ten skill, co jsem měl dřív, no. Skill. Nebudu stejně nějak navyšovat. Ty krávo. K 29, no, to jsem tak neviděl. Jo, dobré.